ještě jeden nám dojde, ještě porteme toho Kundraje. A jdeme. Okay, Niber tu ještě není, Tion tu není, Durdy tu není, jasně. Ten tu je. Dobré, nástřely na infíček. A ok, ještě portneme tady toho bonuse. Jdeme. Ale já beru až druhou kopii, že jo, si říkal. Bereš obě dvě kopie, Niber tu není, nástřely na bufínek. Five, Hero. Hero? knocking back. Jo, dejte. Já se posunu. Dělám touch. Target you. Knocking back. Místo, pořád musím tlačit. To tam vždycky dole, no. Target you. I could not have held out for much longer. A terrible thing has happened here. Target you. OK, já mám marku, jo, pozor. Jak se tam kesete. To je dělátka, teď nebyly ani flamy. Když někdo přišel blízko.
OK, já si vezmu Bose a Ady vpravo, s Joxem si vlevo. Poprosím první forwardu Zerska. Noria, please do... Máš, tuším. Mhm. Já mám od Dundyho. Noria, please do the second forward. A Paťo teda třetí. Nastřelujte prosím ty atky. To zvládneš sám. Vem si tu levou. Jenom. Fear incoming. Stack high. Stack. Fear incoming. Stack high. Budu si schvalovat. Fear in Stack high. Okay. Some insects. You're too late. The ruby sanctum is lost. Hey, this that. Čus? Nějaký přání na SSK? Úplně ne. Dobroš. Ahojte. Nazdar. Ahoj. Už někdo z vás umře. Sorry, Bufa, hlaté svině. Pohoda. Dávejte na hvězdičku si trade pro flašku. Nebo agent stejně ještě. Asi usnou po cestě k počítači, nevím. Državý? Volajte mu někdo, ne? Chceš spát? Ne. Já Jsem takové, rovný. takové. Koho máme na Embry? Si jak se. Stop si jak se. Ani nepotřebuješ. Tak, tak už to. Já jsem si říkal, že jsem tě asi schemil, jak si řekl to kilo. Ale dobrý. Ne, pohodě. Počkej, ty už si prodáváš jako v aukci, jo? Ne, zapade. Jo, vlastně zapade, ne za kilo, sorry. Iba tebe. Ahojte. Čau. Čus. Ahoj. Tak Všechno. zdravím. Tohle mi někdy praskne bubínek. Čau. Tak určitě, šamané. Kvôli tomu tu je. Nazdar, kámen. Nazdar, som nejaký chorý, budem málo rozprávať. Kto tu rozdal fľašky v tom podniku? Vedím hadička. Ja a Bergina s centrem. Ony Berkovo je vevnitř. Neber je out.
máme jen šamana vevnitř, máte spell haste. Dík. SP. Okay. Mama, here we go. Okay. Takže první mana combo bude Vitinko a Zrska. Druhý mana combo Rune, Plemama, Noria, you are second mana combo. Yeah? Okay. Vevnitř dispeluje Light with You, venku dispeluje Dundy. Vevnitř Kundrea budeš první freedomka. Ano, na první dotku. Drake budeš druhá freedomka na druhou dotku. Takhle se budete střídat postupně. To je víceméně všechno. Nezapomeňte podbíhat za půlkou. Nezapomeňte, že to je dotka. Běhat ke straně, odhazuje. Dispelujou jenom ty lidi, který jsem určil, nebo sami sebe. Já jdu normálně ale mají neo, aby to jako... Jo, v pohodě. Mage buff, Intel, prosím. Odpověz pleb mamě. Co? Ne. OK. Bambus, dej tam prosím ještě Intel, ať to má halogen. Daleko. Dobré, dávám vám Ještě radíček. Kundra a Auru nech si změní. Hej, změňte prosím si aury, na co je potřeba. Halogen nevím, jestli tam nebude lepší mít tam devovinku. Je to 6% healing a armor pro tanka, než fire, nevím. Je to lepší. 6% healing, to je z akékoliv aury. Jo, máme sesku, hej. To když úplně to. No ale nebo chceš tam armor prostě. Jo. To je jasný. Jsi říkal, že jsi chorý, tak já nevím, jestli třeba nemáš něco na oku nebo tak. Všichni ready? Všichni ready. Dávám DBM půl. Dám vám 40 Mně spadlo něco do pití, ty vole. Někdo mi hodil něco do píka. Dobrý. Bloody Crash nemá Shadow Protection. Potom pišti o tento, hej? O Painu. Hej, budu si pištět. Vyberu ho. Aha, ok, uvidíte si na preku. Nástřely venku na Sioxe, jo? Sioxy, drž se na milý staku max milý range. Psali jsme si. Jo, doufám, že to zvládnu. To zvládnu. I my. 5, Kto prvý odpovie, ten 4, dostane. Kto chce 3, pijajko? Já. Požehnala ho, vole, tady máš. No tak co je Dundy, co je Dundy? Kde je? Máš, jebe ti do piči. A proč mi to neukazuje? Slušně, Donďasu. Mám tu nezletilu. Max milý Sunny. Manesku? Range bonus. Na Horn of Winter nemáme Meteor, vlastnou. run. Na Thor podbíjáme. Prej to stojí moc vany. Meteor, run. Thor podbíjáme. Phase 2. Prosím Painu. Máš. Kill, dovnitř. Můžete dovnitř. Bacha na agro, ano.
Máš PI, hej, zase. Je fakt nevidím, ty vole. Katr vychází dobře, točíme. Stay away from lines. Jo, točím nikoho. Tady je kočka. Blacky venku mi ho potom roztašil. Mhm. Budem točit s tímto, točíme. Stay away from lines. První mana combo. Začte. Točíme. Bude fáza, hej. Predieluj silnú. Stay away from lines. Phase 3. Odmi čtvereček. Kůruce. Taká tam si pije. Mhm. Vláďo? Dočkejte si ho, No. teď na katr. To, co bylo? Venku minus tank. Venku minus tank. Oba To bylo rychlé. Tak, Ty si rozbitý Niber, abo... Stay away from lines. Nedostal 2 vteřiny pořádný heal, takže. Mně to je bylo přímo před hlavou, že jsem obíhal zrovna začal. Ty tam máš Riptide jako jedinej, no. Halo. Kastil jsem, no, No, nekastil. Bomko hore. Takže vlastně měl nedostatek HP, jo, mě si říct. Slabý. Vypadá to tak. Bych řekl, že by se měli prohodit asi hody paladění. Však jsme teda začali, ještě se nic nestalo na test. Ale teď tam nemají to armor a heal bonus z Aury. ty to nemáš v talentech, Logan? Ne. Tak keď si myslí, že to toľko urobí, tak argument to je, ja. Urobiť to môžeš. Vanka healovala si venku, už za hola. Nie. Tak sa priprav na peklo. No. A co tam toto? To robí. Nic, máš 2 tanky. To samý jako při první Počúvaj. fázi, akorát celou dobu. Na 50% je fáza. Nebude tam nikto, len off-tank, main-tank a ty. Ten Niber je takú šušovicu, že proste musíš predkasťovať a healovať, aj keď sa nič nebude diať. Musíš to Ti to zahlásí 3. fáze a už si začneš healovat. Dal? Klidně No. už před jako jeden. No, jak dal? Toto keď prejdeš, no tak dal, už tam budeme traja, tak už sa to splitne medzi nás, ale musíš toto ustať. Můžeš tam dát handu předem. Já mám Icebound mám na fázu, takže. Siox má safeguard v talentech. Má? Akurát si myšel pozrieť. Taky Má. jsem dal? Krásně na Niberku. Hej, psali jsme si o tom. Dobré, dávám tam ready check. Chýba nám Intel a Fire Aura. Venku jdu spolu rundu. Mně chybí bosk. Ne, dobrý mám. Takže změna. Fire Aura nebude. Jo, Halogan změnu. To si fire to tam. Takže co si tam dáme zpátky konce? Nepotřebuješ konce, nech si tam... No tak jakože Vanka, ty si máš tam- devo. Vanka, dej si tam devo.
A to je jedno asi, no, to je jedno. Můžeš si tam dát v Shadow, kdyby si chtěl Euromaster Shadow si dávat. Dobré, jsme všichni ready. Everyone's ready, let's go. Dobre, kto chce pijajko teraz? Vole, Volá, dobrá. jsem si reloadoval, abych to viděl. Aha, super. Tak to můžeme sobě apnout, vole, nemám náhodou na sobě handy, vole, díky, díky. Nedávej mi pijajko, to je zbytečný. Dobrú chuť. To máš. Totemy. Oh boy. Meteor, run. Motor podbíjáme. Bacha na flying. Ja dám jemu na heal. Meteor, run. Motor podbíjáme. Dispo. Phase 2. Máš. Budu uvnitř. Okay, jsem vevnitř. Máš pijaj? Nemám 400. Dá někomu jinému klidně, zbytečný. Točíme. Stay away from lines. Točíme. Stay away from lines. Má to 52% Váňa, za chvíľu pojeme vonku. Nemáš handu. Phase 3. Faza 3. Stay away Ideme from vonku. lines. Okay, v Blacku prosím enforcni Runeho. Rune se zvednul. Jo, mi to jenom Saska. Tak Sasku. Máš pijaj? Díky, Paťo. Budeme točit s tímto, tam pade. Stay away from lines. Odběhám. Dáme Herovo vnitř. Tam máte Ady na venku. Jo. Ještě počkáme chvilku. Na podběhanie potrebujem pain. Točíme. Stay away from lines. Pivo, mikrofon.
Vaňka, daj mi handu teraz. Draco na další točení, prosím, handu. Chceš hero? Inside nebo no? Máme Ady. OK. Točíme handu. Bože Kristě. Tak to už viděl. Stay away from lines. Okay, outside si dejte handu. 60% máme, dostávam celkom bomby. A vidím kámo, já prostě nemůžem toto healovat. Točíme. Stay away from lines. Já nemám nic, jsem mrtvý. Jsem živej? Jsem mrtvý. Venku dead. Vibe. Takto. Len tak ako dezertík. Ja nemám nic v momente, keď zomieráš, je prostě... Skoro nic, pozbíráč. jako ne, že to fakt čekali. No já jsem spíš nečekal, že takhle rychle jako by naložejí ty vole, popravdě. Jsme vám tam zvětšili Ady, nebo co? Jo, mě zabili Ady. Okay. Když se ti zvětšilo, musíš od toho Inferna odejít trošku dál. Já to nemohl, tam byl. Na jeho obranu 3 vteřiny, co mi ukazuje log, nevidím pořádný heal. Dvakrát tam procnul Ancestral Awakening za 7000, 8000. A to nevidím jakoby dál, ale 2 vteřiny 50 v deadlogu je na 60% HP, byl prakticky bez healu. Já jsem odběhovala. Musíš Vaňa i toto povedať. Má takto Mahmuta. Takhle. Si, když se ti budou zvětšovat, musíš si tam odpalovat teda. Já jsem se odpaloval, ale já už jsem neměl co odpálit teďka, jo. Jasně. Ani když odbíháš, tak tam hoď třeba 50 plošný. Hlavně když ti odbíhá Holadin, že to musíš, jo. Máš tam velký audu, odbíhá ti Holadin, tam si v tu chvíli musíš Shockwave. A to... Shockwave jdu na půl. Nebo si připrav lohko. Nehiluje sa tu rune chain healom, to prostě můžeš vyhodit z RSka, ten chain heal. Dáváš na laser, nič jiné. A nič jiné nedáváš, tak jak ma počuješ. Borovsky, já prosím tě dávám chain, vole, když pro healu right, akorát když jsme ve fázi tam. Ne, to že máš jakože prvé když jsme na kopu. Ale to je nesmysl. V prvou fázi, když jsme na kopě, tak pro healu right, akorát chainem nějaký se healing. Čím tam? V druhé fázi teoreticky můžeš dát pár chain healov, ale keď si vonku, tak tam iba striedáš healu dáváš lesery na main tanka a keď sú embre, tak striedáš prostě lesery. Jeden druhý. Tak jste mu to když tak připomněli. Hoďte tam freeze buffy. Pojďte tam rebuff. Už jsme to nahnali inside s těmi chainami. Jakoby já vidím na runem, že má 230k z chain healu, takže to udělal jenom vevnitř. Že Vaňka, musíš potom mať back mana management, si tam mala 20% many potom. Daj poriešky, tak dotočte CDčka. Dobre, Martinko. No, díky. Okay. Není zlota. Dobre, všichni ready, dávám DBM pool. Když má tak Iceboundu, tak se dává do přeplea. Když tak. Chybí vigilka. Jako. Dobrá otázka. Já teda mám buď to na Saskiu, nebo na toho... Můžeš to dát na plechu třeba, zagrovat. Teď to bylo dobrý. Zkuste pijajko. Teď už si ho vezmu, už nesvědču v rukavice radši, jo. Spousta petard tady. 4, 3, 2, 1.
Meteor. Run. Meteor pobíjáme. Takový dotaz, nebude lepší ta vigilka na Shadow Priestovi, který dává ten Mindseer, než na Rogunka? Taky jsem o tom přešel, no, že to není špatné. Já si myslím, že ta Roguna to má na střely právě. Doleva? No. Run away. 3 healeři. Run away. Má co můžu jít? Nemám ani. Run away. Run away. Run away. Já jsem zrovna odběhl z dotku, jak jsem vás tam neviděl. Každý vidí, no, jestli je mu teplo nebo není. Jako true, no. To znamená jako ten modrý nápis uprostřed obrazovky Move Away. Máš tam na místě. Že Move je pryč. No jo, tak to bylo, jak se odbíhal, aha, tak to je on to. Co mám, to je... Chvilku na vás nedávám pozor. Čo, tak pojďte. Už to je, musíme evakuovat, ne? Jsme tam stáli zrovna tak, že to bylo skoro insta, vole. Než se tam jsme... No to jo, no tak můžete vyběhnout, ty. Křičí na vás jede BMko, pálí, ty vole. Ale který Shadow Priest, teda na koho mám dát tu vigilku? Na Zrsku? Můžeš. Oni to právě agrují Mindseerem, jo, takže to by ti mělo být lepší, ta vigilka. Toho mám rád. Ale Pleb má daleko víc damageuje ty ady. Co tak vidím asi z historie. Dobře, tak dám na Plebe mamu. Taky detaily normálně. To nás nevyplo, pojďte. Jako... Dožerte si manu, dávám ready check. Aspekty, zčekněte si personal buffy. Že ty si čekal, že tě dispelním však, že? Nie. Okay, bambus chybí tě mana. A on DBM pool. Já cítím smažený lidi přede mnou. To bylo. Five, four, three, two. One, so. Však, počkajte. Joj. Nadrženej vlk. To je jenom pedot piva, to nic. Bergy, dotka. Meteor. Run. Motor pobíjáme. Meteor. Run.
Ty pičná. Phase 2. Jsem vevnitř. Budeme točit už s tímto. Já jsem to špatně. Točíme. Je víc. Spousta lidí. Stay Spousta away lidí from to zepředu. lines. Tady můžete být. Točit. Točíme. Stay away from lines. Váňa, připrav se pomale. Kde se dá takový Točit. Točíme. Phase Budete mít 3. fázi, jo? Dostal som handu, nedáva mi BF-ko, Stay hej. away from lines. Krávo. Točíme. Stay away from lines. Já mám GTS. Dáš další halogen, jo? Na další Jo, kontrakt. za chvilku bude. No, potom jedem. Odbíhám? Můžeš. Jsem to pojebal, sorry. Točíme. Stay away from lines. Dej tam. Je. OK. Kundra, budeš mi dávat handu, jo? Dal si křídla, nemá na 50. OK, tak točíme. Dej mi tam halogen dísek. Stay away from lines. Mhm. Okou nehoď mi nervačku. OK, venku si dejte hero. Dík. Co budem? Či? Dobre, puf. Si dejte hero. Dáme mana tajdu a mana combo, je? Dobre. Dajte mana tajdu a mana combo. Točíme vevnitř. No v piči mi nemáme. Stay away from lines. Váňa, Bernie, hrá. Máte někdo komunatres? Venku to. Vibe. Teda ľudia na meteor. No já jsem oddělal Nestihol si dotkou a běžel jsem zpátky, byl jsem zabržděný, no. Dundy zvedníme please potom. Defensive. Stay away from lines. A cože se tam umřelo venku? No já jsem za šamanem odbíhal na dotku, byl jsem disponutý, jako vyspal jsem se, ale udělal jsem zpátky a ještě to byl meteor, takže to mě hitl. Dal nám tank potom. Dík. Dáte někdo opraváře? Dík.
prohodí se tím i prohodí se tím i mana komba, jo? První budeš dávat runety. Vitinko má boty, tak ať venku to už tak stíhá. OK. Pohoda, pohoda. No tak když se odpálíš jednou a pak máš 3 minuty stejně smůlu. Někdo říkal, že Levecko stejně. Plechy, daj potom Vanessa ten fialový kamen na hlavu. Fialový kámen na hlavu. Jsem nějak piči z toho. Dušný kameň. Je tohle, za minutu. Tobě jo, nebo komu? Vani. Mhm. Vaňa je můj žolík. OK, jsme tu všichni. Dávám tam DBM půl. Chybí vám nějaký vampirik. Mám vampirik. Endainer. To SS hodím před přechodem. 5, 4, 3, 2, 1. Meteor, run. Asi odběh. Meteor, run. Odbíhám. Doleva? Dobrý. Asi by som myšiel len Ady. Malo percent. A ty, zabijte Arky. Děláte dobře. Phase 2. Máš? Díky, jo. Jo, jsem dovnitř. A už. Vychází a budeme točit. Stay away from lines. Točíme. Stay away from lines. Rune, ano kombo. Mana Rune. máš za 1.
Vaňa, priprav sa 52%. 51. Logan odbíhá. Phase 3. Budeme točit. Točíme a budete mít porta. Pěkně to není rychle. Stay away from lines. Kurva. Máte někoho mrtvého ještě venku? Řekněte si prosím. Bergyho akorát, ale dobrý. Budeme točit. Točíme. Blacku, mi nervačku, prosím. Stay away from lines. Mám CD. Tak pojď. Plaťte dispelnice, hej, prosím ťa. Máme 60%. Pozor. Ja ako fest to cítim, fest to cítim. Já jsem teď bez many. Dobrý. Dávám mana tajdu. Jsme napadají, dobrý. Daj ma na hymnu takto. Zrska, alebo plebmana. Plebmana tu ma na hymnu. Otáčíme, točíme. Dobre, nemusím ja. Stay away from lines. Dávám GTSO. Keď je pejna, prosím. Aha, hej, je pejna, prosím, pejna. Dispel venku, halo. Hneď ti dávam, hneď. Vydávali jste si venku hero? Ne, mám dál hero? Točíte. Můžete? Dejte vevnitř taky. Stay away from lines. Budeme mít další AD, ty vole. Bude průser trošku. Zpomalte vevnitř, zpomalte vevnitř. Stopujte dovnitř. Točí. Ne, dobrý. Točíme. Mám tady kotel a těch malých pomozte trošku na tom Stay away plošnění. from jestli- lines. Stopněte vevnitř, stopněte. Já jsem se zapalil. Bíhám. Já si jdu vysel. Pleb mama after this transition do hymnal hope, please. Točíme. Prdeli. Dispel venku. Thank you. Počkej. Stay Venku away dispel, from dobrý. lines. Co bylo dlouhý. Ty Ady, prosím. Potrebujeme handu, Vaňka. Máme 3 kruše. Je to cítit. Au. 70 venku. Stopujte Stop inside, vevnitř. úplně stop inside. Stop vevnitř, úplně stop. Točíme. Nikdo se nedočete, bose. Můžu ven s Feralem? Řekněte mi, když tak. Stay away Teď from Dávám vydrž. GTSO. Keď mi teraz niekto nedá devku, nemám si čo zapnúť, tak umrem. Má holy paladin dole. Ty vole, to je peklo. Nemám. To nesmíme chlapi na těch 30, ty vole, to je moc. Jsme měli mrtvý 3 rangetka, no, to je pak cítit na ty ody taky, no. No ale ty malý nepadaly jako... Já jsem odbíhal jednou, Stay no. away from lines. Okolnek si vo vnútri? Jo. Tak poď ku nám. Ale Vonku když nemáme nemůžete, tak to stíhá, to je v pohodě. No, mě třeba zabili malý atky, protože jste to nastřelili nešpatně. My vonku máme Kamo, len já jednu jsem na handu. ty druhý odbíhal, vole, takže jako co mám dělat, vole? Mám dotku, vole. No a tak nemusíš instantně odbíhat, zvlášť když jsi Roguna. On odbehol, stal tam už čas, Niber pýtal Painu a musel som vás ťahať z biedy, to proste sa zomleli veci naraz. To môžeš dávať za vinu. No, a tak i tak je tu druhá Roguna, nevím, jakože na maga to otočit. No tak nejsem tam sám na nástřel, prostě. Nebreč, vole, bambíno. Aha, to všetci paladinovia sú asi dnu. Jo, ale tak ty vole, já jsem ani nedal žádnou sračku na to Embra a ty vole, otočil se to na mě random, tak nevím. Na tom Shadow je to docela chill, já klidně půjdu ven. Tam to vypadá jako dobře, vevnitř. Venku to tak vypadá dobře, když tady nejseš. tak drž se vevnitř, vole, věř mi.
My jsme pak začali za rangetka switchovat malý AD, jak se brutálně nestíhalo, takže pak se nestihla už ani ta velká, že jo. A bude tam chybová tolerance, že jo, bude i výraz navíc, i ten damage. Já nevím, jestli pomůže, když si dám glyf na cleave, jako o jeden tak navíc. Ne. Shockwave jedu na cooldown, je to prostě. To není o tobě. Blokuju tam non-stop taky. Co taky dělám? Nemám, bohužel. Nemám mana poušty u sebe. Ale já bych potřeboval aspoň 2 potíky na ten armor, prosím. To chceme mana potky. Nemáte u sebe nikdo Swiftness Potion? Mám, cover, vydrž. Máš tady holý přísad s bublinkou, v klidu. Děkuju. Dobře, o koun teda asi půjdeš ven. Hoši, ještě stop, ale ani jedna Roguna nemá glyf na fotky, to jako taky Kecáš ty debile, to vole. čumej. No, tak se mi Tak si asi to dá podívej. ty armory. No, tak nebreč, vole. Já si to měním furt, kámo. Nebudeš se mi dělat paštěku, ty vole. Saláme, vole. No. Já dajte se tu, děvčata. Přitom je to Vysočina. Máš, jo, fok, normálně. OK, asi už to vidím. Nevím, armory se mi to neobnovilo. Nevím. Kámo, mám ti zapnout ten Discord. Armory se taky neobnovují každou vteřinu. To až po unlogu. Potom co se relogne. Dobře, pojďte tam Intel, nikdo nemáte jídlo, já. Plesniváku, ty. Myslíš, že bych za kombata bez glyfu na foky, vole, natočil tolik dát, jo? Jsi blázen. To bych byl, vole, pod Shadow Priestem. Jenom pro info, jak stíháte tu velkou. Velká je v pohodě, ta padá mega rychle, když nemusíme řešit ty malý. Dobře, tak klidně Blacku nemusíš tolik do té velký, klidně až bude na 50 začni, klidně tu malou na Hurricane, nevím co tam. Nebo Shadow Priesti můžou mindseerovat přes Valion. Spíš Shadow Priesti, protože balončáci tam fakt dělají rachot, oba dva. Vysrte se na to, zabijte velkou, až potom switchnete na malé. Jo. To mindseer není ani velká ztráta damage. Ja mám do Embrov prvý damage, viac ako do Halione. Šikovnej končina. Dobré, tak to necháme takhle, Okuna, pojď normálně dovnitř, když nebudete stíhat, půjde ven, jo? Řeknu to hned. 5, 4, 3. Ty vole, však neviete rátať do 0. Jíla apríl, vole. Tak to padnou 3 belty, ty vole. Meteor, run. Meteor, run. Předem. Phase 2. Máš pain. Dovnitř, jsem vevnitř. Nelíbí. Ale na ten damage.
Tam volný nástroj. Já mám jako prodlevu na totko, chlapcí, ty vole. Já mám 5 vteřin do totka, když jdem dovnitř. Jo, ale Huntři měli ready. A byl tam jenom jeden od Huntera. Točíme. Stay away from lines. Máš také šťastie, som si zrovna dával boblu. Okay, venku restí samouka. Padli vám Sandry. Stay away from lines. Runa. Runa. Nemáš tam Jirčil na tankově. Nemá tam Hunter Marku. No, táto není celý čas už tu ani nedávaj. Bude fáza jevania, priprav sa. Ještě dotka. Bergy. Nechoď, Bergy. Dobré. Stay away from lines. Ale tu už dajte tu Hunter Marku, hej. Při podbíhání budu dávat GTS, jo. Stay away from lines. Hej, tak si děláš prdel. Nespalím to tu, hej, poď. Dejme tam Disak a Logan. Hele, potřebuju ty a malý atky. Jsou na Stay tanku. away from lines. Musí SPčko. Běžím. Můžeš? Na podběhanie mi daj Painu. Teď bude Freedom normálně, ale Logan tu další budeš muset vytvořit. Točíme. Stay away from lines. Nemám nic teď. To je pravda, nesmíme maniady. Bambus! To si Nestíhám neurobil atky. toto. To je jedno, vibe. Jo, tak já jsem odbíhal za Rogunu asi 3krát s dotkou, takže ty jatky jsou pak chlapší. On se může dispelnout sám? Co to bylo? Môže dvomi spôsobmi a jeden urobil najkokockejšie. Dostal dotku a dal ice block. Takže sa to dispello instantne pod boss. Ale stejně jsme nestíhali ty atky zase prostě. No teď říkám, já jsem kámo 3krát odbíhal za Rogunu, já jsem hlavní damager adek, ty vole, to je jako pochop to. Že když pak odbíhám, ty vole, a nemám už ani sprint, tak to prostě vole bude padat pomalejš, když tam nejsem asi, ne? Nemůžeme nějak Damage do malých at. AOEčka dát sem k nám? Ale to tam máš sválně tak dané, to už jinak nejde udělat. A tam lidi jako plošněji, ale prostě když odběhnu, já jsem hlavní damager, takže prostě nepadnou tak rychle. On myslí to, jak boli tie atky pri Niberovi a nikto tam nedal Mindseer v ten moment. No přesně. Mindseeru je Tohle, Shadow aha, Priest tak to sorry. Já myslel, že celkově jakože padali pomalu. To je... Potom napravilo a tam sa to začalo kurviť. Dáte ještě někdo opraváře, prosím? Jo, máš. Tam máš mamuta vzadu.
Maria, please do only mines here. We have a problem with small ads. Yeah. Just focus on the small ads. Jako asi blbý dotaz, ale proč nemancírou oba dva Shadow Priesty, to se nějak jako ruší, nebo tam se nějak používá jako na toho druhého Shadow Priesta nějaký hopko, nebo proč je jenom jeden? A to jako každý raid, co Patrik je za Shadow Priesta, tak jako nikdy nemancíruje, to má nějaký důvod, nebo? Logi. Wow. Aj, a ani netreba, na čo? No když třeba kapem Ako, jako ako na... teraz treba, tak som dával. Predošlý Jo. půl som chcípol. Ok. Já nevím, jako jestli to má nějaký důvod, že jestli jste nějak domluvený, nebo jestli třeba má jakoby na No to väčšinou tu na glyfu. jedna Roguna zabíja všetky Embre. To je dôvod. A nehovorí to, že Roguna zabíja Embre, ale to, že sú tie Embre ešte pri tej veľkej jade, vieš. No tak ja dám jeden Mindseer, mi ukáže, že mám Agro, dám Fate. Jasné, ale že keď tam sú, to pomôžeš. Tak Feint máš dát až ve chvíli, kdy k tobě přibíhají. Kamo si pozeraj moje HPčka, však som skoro chcípol dvakrát. Aj tento, aj predošlý půl. A to je asi jedno, ne? Budem Mindseerovať viac. Dundy, máš nějakého žolíka teďkon? Tá, bambus sa mi odstavil. Aha. Hej, daj na okovna. OK. Pivo, i my jsme. Kde je moje pohádka? OK. Tam mám ready check. Jdu flašku. Ať ještě Intel. Jeli jako petardy. Jsi rád, že jsem tě ukecal, viď? Nice, příště mě nevoluj, vole. Dobré, potřebuji, abyste víc zabrali s tím damagem inside. Okouné půjdeš hned ven. To můžeš jít tam s těma malýma ledama. A to je všechno. Klidně switchuji na Bera a tam ti prostě z toho, z tanka dám DBM pool. No, tak ja si potupne zapnem fľašku. Daj prosím ťa Intel, bambus. Díky. Ty vole, a dost. Choďte už do piči s tím. Dobré. Nebyl ještě půl now, ne? Čau, Vitynko, jak je? Ledma má je DC. Jo, Bruna, ty mám spálně venku. Dobrý, Meteor, vezměte to. run. Vzal. Vezměte to. Co tady budeme, máme dva lidi. A to jsem si nevšiml. Run away. Jako ještě. No čo, vyšiel môj žolík? Ha? Dobré, jenom chci připomenout, že to celou dobu natáčím. Každý tenhle ten ninja pool dostává už minus 1000, jo? Už je to sere. Jestli si ještě jednou odpálíte chickeny, vole, nebo to půlnete přes to, brdá mě to už. Začal si natáčet až Haliona, že jo? Piče. Baltarus je můj, přátelé. To je můj. No to je jedno, to jde o Haliona. Můj pet prostě hrozně nemá rád Baltaruse a po každýho ninja pool, nechápu to.
Vole, kdybych si Já myslím, nedával že- panáka za každý wipe, ty vole, tak už jsem dobře namrdaný. Vy si nedáváte, jo? Mně to tak přijde. Hezky. Já dneska radši ne. Dobré, zkusíme si ještě jeden půl, když na to vyjde. Dám vám 5minutovou pauzu, abyste si každý prošli, zamysleli se nad sebou a pak to zabijeme. Teba bude dobrý otec. OK, hoďte tam rebuffy. Je tady pořád ryba. Budu vám nejspíš končit flašky. Teraz jsem si zapol. Už nemůže to být tak těžký, ne, ty vole. Co? Chvilku čekat? Ty jo? Ne, Chceš to? zabít Super. to. Okay, dohodli jste si Hunter's Marky, kdo dává na velkou, kdo dává na Haliona? Jo. OK. Ja vám to milé rád pripomeniem. OK, neber. Radši to vzal, než to veme někdo jiný. Ne, to bol asi range pull. Sorry. To nevadí, nemusíte mě dispelovat. Meteor. Run. Neurobil som to len kvôli tomu, že som sopnutý piesko. Piči, skoro som zrovna. Meteor. Run. Zabíjáme. Phase 2. Jsem vevnitř. Bacha na agro, chvilku. Hunter's Mark, dajte jeden kopy. Točit. Točím. Stay away from lines. Freedom Caminus asi, nebo nevím. Freedom King, opravte si je. Kundra je teď dává. Točíme. Stay away from lines. Tady dáváš další. A na kombo. $53%, 50 hlavania. Budeme točit. Phase 3. Faza. Stay away from lines. Tohle kresníme. Ještě jsem uvnitř, jo, bacha. Dundy. Můžu ven? Teraz je po brate, môžeš.
Blacku, ja nemôžem ťa resnúť, nie som tam. Já Sorry. mám, já mám. Točíme. Do piči. Dobre, dám hymnu na heal. Stay away from lines. Ja zabral tam Holy Pal. Jsem máš res. To je vibe. Otáčam to, hej. Venku vibe. Hej. Debilní flamey teď. Nestať iba úplne. Hlavně to bylo vidět, že jdou na nás přímo tam jako... Ani nezahnul. Já jsem dělal No. Stay away from lines. Pak už to šlo do kundy. No, tam to nešlo. Já nevím, tak si rozsvěďte lidi, nebo já nevím, ty jo. Okay. Tam 5 minut pauzu. Ano, doběhněte prosím dovnitř před Haliona, tam mám 5minutovou pauzu a můžete se protáhnout. Nevím, jestli přijdou. Ty Kundo, přijdeš, vole. To bude vibe decap. Ne, já jsem to psal předem, takže... Mě to nezajímá. Mě nic nevíme, hele, takže smůla. Prostě Každý povinně protáhnout. Jsem nechodím na trávě dovolenou, ty vole. Já si jdu stočit, no. Podlognu se kvůli flašce. Jsem byl rozbitý celou dobu. Ano. Malou uličnici máš. No jo. Fakt? Nevím, Diablo.
Jestli chceš prachy, můžu ti vrátit ty světné spouštění, byl jsem v aukci. Dobrý, v pohodě. Lecha si to vybere pak s úrokem, viď? A... Five, 4, 3, 2, 1. Okay. Umíráte venku na heal? Na kde umíráme? Nejde mi žitovat. Malátky jsou dlouho. To není potřeba. Dobré. Ještě mám pár flašek, takže kdo si trade dřív. Má taktickou výhodu. Bude rybka, já jsem trošku avk. Klidně ještě dám. Asi portněte nebera ještě. Superman tankovací už nevím, ty to musíš dát bez. Já jich mám dost, ale já jsem si je viděl. Cože? Ještě susáš. Já jsem si jich koupil 10, tyjo, než jsem šel sem, protože jsem počítal, že to bude na dlouho. 10? 10 hodin. Že to bude mít do čtvrtku hore. No tak jako jsem to, ne, týmový hráč, ty vole, takže s váma klidně do čtvrtka budu. Jako prvníčka, jo. Čekal, že tady budeš 9 hodin. Já jsem tady poprvé jako no, ale No, koukám, jasný, že jo. Myslel, že budeme progresovat tak dlouho s tebou, jo. jednoduchý to není, koukám, ty vole, já jsem koukal na video, ty vole, tam to šlo na dno. No keď někdo zrobí video, asi nezrobí video s Whiteami, ne? To je pravda. Na prvý půl ne, Paťo, můžeš robíš. Ale však i my už jsme se dostali jako daleko několikrát, že tam Specifikuj daleko. 7,5 mega, ty vole, to je. S tímhle damagem. Aha, koliko ty je kostěr. Za chvíli to neuvidíš ani kus trávy. Tak daleko jsme se dostali. Nebuďte tak skeptický lidi, ty vole, to dáme. Goldbergy. Až tady jsou lidi, co to dali, já prostě. Všichni jste to tady dali skoro. Neumírá se to na lidi, co to nedali. Dobré, dávám DBM plus 40. Akorát venku ty jatky, no, ty vole. Plecháči, dáme stavku na Ninja Pool. Já už nehraju žádný hry, ale dneska končím. Nebude teraz. Na sekundě to puluje. Já na 10, pam. Už jsem chtěl čerčovat, ty vole. 4, 3, Prepot, 2, prekast. 1. Holy shit. Nevěřím. To je ten půl, kámo, to je ten půl. Dej Horn of Winter. Tak ďaleko som. Stojí moc money. Sice ja to tu sa posuniem. Aha. Ja nemám fľašku. Meteor, probíjáme. Blacku, ty opatrně, ty vole, docela riskuješ. Tím středem. Vaňa, ty spelník, no.
nemusíte dát freedom, ty to vám nemusí. Meteor. Run. Zase zabijeme nejdřív fatky, prosím. Kde je to Inferno? Toto AD je velmi zlé. Jo, Jenom padu, hatky, jenom hatky. Prejdem máte 6%. hele, ten... Jonky. Mám ne to. Phase 2. Dobré, pejdu na mě. Dovnitř. Bacha na agro, jo. Něco ti chybí, neber. Máš málo životů. Já mám svoju flašku, já si ji dám až na třetí fázi. Točíme, jo. Stay away from lines. Balko daj mi na ročně. Stay away from lines. Má na kombo. Rune. Točí. Koliko percent? 53. Phase 3. Můžeš dát hendu. Stay away from lines. Člověk vždycky ustanou ránou, vole. Jsme na druhé straně, jo? Klidně můžete být. Můžeš? Točíme. Stay away from lines. Odbijám já, hej. A nemusíš uvolat. Dám tam GTS, jo, na podběh. To už rozpracuj teraz. Stay away from lines. Keď máš painu, můžeš dát. Halo, dispel venku. Proč se mi to děje len s tebou? Ty vole, už je to trošičku... Ale já jsem to, ale mi to ani neukázalo. Na další točení točíme. Atky. Stay away from lines. Po prechodě. Pojď na Po prechodě dáme mana kombo, mana tady, hej. Ona tady jde. Doleva? Defensive. Jim na mánu, nevím, kdo dává zrtka. 30%. Dej tam halogen mísek. Točíme. Stay away from lines. Dispel. Venku jenom AD. Atky. 30. Okay, halogen vypíhá. Konrad, dejme hindu. Venku damage. Točíme. Stay away from lines. Vaňka hendu. Hero kedy jináč. Dejte si venku hero. Už si dajme. Máme 60. Mám 50. Je tam? Atky, prosím.
Budu dávat GTS, jo? Teď Stay away from lines. budem podbíhat. Ještě tu Ady radši pojďte. 5%. Ale pojďte ještě ty Ady. Jo. Vaňa, daj boblo, daj dísek. Daj boblo, daj dísek. Stay away from lines. Sartáry, to čteme vlastně. Ta pauza nám prospěla. Hej, po pauze to vždycky zabijem, neskutečný. Ty vole. 200. Ale, ty kokos. A ještě vždycky dobrý loot. Ty vole, Ani mě nevadí, že nepadly tankovací itemy, ty vole. Proč prostě nedáme jeden vibe, 5 minut pauzu a kill? Jo, asi jo, no. Ten loot, ty vole. Započtu do našeho průměru, tyjo. Tak jdeme ještě druhý run? Ne, po tomhle jsem vyšťavený a RSku maximálně do 9, tady díl nestíhám. Pondělí zkusím vypsat třeba. Ready Paladina. V pondělí budete fresh určitě. Pauze. Pasujte. Kolik máš na tom Paladinovi, prosím tě? Já vyhrám Jo. Hau. Jak unlucky jsem. Tak 2 by si nezobral. Hej, pravda. Kdo se bral tu druhou? To byl se. Já. What the fuck. Hej, tam neviděl. Jo, já ji nemůžu brát. Dobrá. Já ti ho dám. Jo. OK, dobré. Začnu CTS. Až začnu session teda. CTS. Kolik nám vlastně dáš? OK. Blekajo, jen 16. Já mu ho dám, hej. Nějakou se. OK. Asi setnu winnera. Congrats. Tebe. Hej, to je poslední drink, co potřebuješ. Congrats. Přitlač Blacku, ty vole, málo. OK. Druhá CTS. Tak pojďte. Tak půjde za 5, ale už to vidím. Jsou Umbrage dobrý na retrinu. Bis. Bis. A na Furinu? Bis. Bis. Tak já dám 50. Jedna z dvou možností. 50. Ty píčo, to jsou tak drahý tyhle ty věci. To jsou tak trinkety, kámo. 20 euro na svém. All-in je 12, 3. Pas. Někdo přidá. Pleb mama, congrats. Chyba 12 to nevěděla. OK. Tak, Umbrage. Jde offu. Jo, tak to. Je tam 3,5. Mufy, ty skládáš i retrinu. Já skoro by se ho retrinu už. OK, Dana jen 5000. Dává někdo víc? Sany 5,5. Jo, nechcete ty beky, tyjo, z toho GCčka, tyjo. Dana jen 7,5. Dany 8, jo, počkat, ještě vám hodím DKP. No dávej, čekám. Jenom 700? Co chceš, tyjo? To jsi tady byl mít dobu než na lodku. Tanci a jeleři ještě dostávají bonus. Čečině dáme. Lodku? K čeho, jako s tou gildou tu? To je dobrý apríl. Tady teď?
Když to řeknu slušně, tak točíš piču. 10 000 daná jen, jo? Někdo víc? Dostáváš na Hlasuje? piču, bych to upravil. Tak, congrats. TG? Tak kdo to ne? OK. Děkuji vám. Druhý round spáchám spíš v pondělí. Dneska už to určitě nebudu prodlužovat, já mám toho dost. Stejně asi jako 90% raidu. Stejně bych Kromě doplňoval. sexe? Ale loot byl pěkný, ne nakonec. Root byl Oh, nakonec hej. hezký. Jak pro koho? A tak já jsem byl taky před 14 dněma spokojený, vole, jednou lognu DKčko, vole, a rovnou si vezmu se STS, že? Mluv prosím ťa. Teda vlastně to byly dva itemy, no. Pivovi som prijala tu šamana, ale nemá ho prepojeného asi ešte. Já ho propojím, v pohodě. A mě máte Díky. propojeného? Tebe mám určitě. Pivo propojím, jo, on má ega, to jsem si ani nevšiml. Dobré. Dobré papulky, s Bohem buďte, díky a zajít. Hezký večer. Taký čus. Čauko. Hej, díky, že mi to budol som vainkamiňovateľa túto postavu a Pojď, já ti to udělám, propojím tě. díky. Díky, čaute. Čauko. Čau. Je to propojené. Jo, super. Nej, aha, jo, počkej, už to vidím.